jsme se zase tady. Brutalita. Kam teď? Teď se mám převystít, nebo mám vypadnout pěšky, promusy? Ne. Tohle je můj hlavní úkol, jít z laboratoře, která by měla být tady. No, byl jsem jí přepli úkoly s záznamy, ale to nevadí. Ještě jsem si vzpomněl o včerejšku, že tu mám něco najít v tom labáku. Or maybe just a few. To start with, you two go ahead. I'm going to... Tak jo, část, kamery. No, jde do prdele dolů. Buďte do šachty. That door leads to the west exit. But first, we have much to discuss. After you visit the Labáky většinou bývají dole, takže zkusíme to tady. Jo. Tu je spíš, vole, nějaké datové centrum, vole, nebo něco takového. This facility was designed to process an immense amount of data from the terraforming system. This is where it would have been stored. Zde jsem se zahřívala, přehřívala a chladila. A nějaký chladící to má. A očividně ještě funguje. Každopádně musíme najít nějaký vchody. Je tu bludiště jak cip, tak Guess I'll wait here. prdele, vole, to nemám rád. To se mi nelíbí, tohle. Zadat kód. Zapisníky. Zatím zadný kód jsem nenašel, teda jako 2065. Zkusíme 65, 66, ale to asi 2065. Aha, to je více čistý kód. I can do about it right now. But I should keep an eye out for any data in the facility that can help. I guess I should go back. Jo, holka, spíš se mě navrátit, ale... Takže šup zpátky do datového centra, aby to mělo být. To tu. Umyj si prandičku. Víš toho jebe trošku. Buď nahoru, nebo zpátky dolů. There you are. Should we keep looking around? Se rozliší, potřebuju data. Potřebuju kód. Tak, jsem nahoru. Oh, I've been down here before. It's where I first got into the facility. Jo, to jsem šel tady So dolů. this place was here all this time. Built for people who would never show up. Why didn't Můžu we? někoho zjistit. Remember that guy I told you about? Ted Farrow? He sabotaged things. It wasn't supposed to be this way. So this was supposed to be the lab. That was its intended purpose. Some of the machine data you recovered from the repair bay below us appears to be corrupted. Accessing the terminal in this room will show you how to repair and complete the override. I'll take a look. A co? Rozplawnera. Ovladač plawneru. Aha, tak když
Aha, aha. Takže počkej, dám si screen. Plavhorn. To kurva, takže když sežnu 2-3 rohy, tak ho můžu ovládnout. Chápu. Looks like I need data from machine parts to fix the corrupted override. My initialization is complete. You may continue to explore the facility, Aloy. When you are ready, return to the control room. We have much to discuss. To je označené. Tady, výrobní terminál. Vychod, vracet řídící místností. Zaprvé to byl ten kód, vole. Teď, a to nikdy nebyl, nebo co? Ještě zkusím ten kód, ty vole, co to bylo. I'll leave you to it. No, nezdržuj mě, protože na tebe stejně neobčas, ty šulína. Zkusím najít ten kód. Correct. The facility was designed with a number of private offices. I guess it's nice to have a space to call your own. Je tu ono, že? Nevidím tu vůbec nic. Náře taky ne. Sednu na to. Hey, Gaia? Why doesn't this door have power? At my current operating level, I am only able to restore functionality to part of this facility. In time, that may change. Got it. Potřeboval spíš ten kód, ale běž se vysrat. Sprchy. What's this space for? This would have been the sleeping quarters for control center operatives. Reminds me of the bedhouse aspirants had to sleep in the night before the proving. No, prostě je zapadnu. To já chci, ale kde mám jít? Nevidím nic, kde bych mohl získat ten kód. Looks like another office. If no one's ever been here, who built all this? Gaia did it. With the help of machines. Počítače jsou vyplé. Tady už jsem byl. Je to ten terminál pro ovládání. Vyrobilo začít. No, roh plavhorna teda. Plavhorna. No. Zkusíme tu terminál tady. Na schody. A vychod. Through that door is a trail that leads towards Plainsong. So I can head back east if I need to, once we're done here. Correct. Dobré. Takže dvě dveře. Takže mám tu schody a mám tu vytah. Vytah jsem šel, tak zkusíme ty schody. Nižší patro. Nižší level. Co bylo? Co kurva bylo? Tak jo, tady. Tak to se asi dostanu. Já si myslím, že se dostanu úplně stejně, odkud jsem přišel. Ale vyzkoušíme to. Jo, takže jedna, jestli půjdu tam, nebo tu mám. Obě dvě cesty vedou sem. Baterka.
třetí podlaží, to je to diskový. Tady bych měl najít někde ty vole. Ten kód. Vstupní. Což je zvláštní, protože nic tu nevidím. Tak, jdeme někde. Ty vstupní kódy, vole. Jako nějaký sklad. Tady by to mohlo být. Doufám, že jsem ještě neviděl. Počkej. Ty vstupní kódy, kurva. Nějaká bulva, co to je? Střelko. Vede to všecko, ale... Zdá se všecko, to je... Co jsem mohl získat? Fucking storage. No. Tu už jsem přišel. Jo, zrovna jsem přišel. No. Můžu se dát... Tady. Jediná cesta v rovně, anebo vlevo. Tak zkusíme tu, která svítí. Modře. Teďka tady ta šachta na vedeníka. To jsem vybral. Tady ten kamera. No a tady ta šachta vede do řídícího centra, tam to. Tady, čekaj, řídící centra, dveře. Piča, můj krk, kurva. Au. No tady. Terminál. Zadat kód. No, ten nemám. Okolo země. Jako mohl bych to přeskočit. Najít si to na netu, ale já nechci. Pěkná prasárna. Tak se věci nedělají. Takže... Zkusíme nahoru. Tady základná vracet do řídící místnosti. No to je ono, ale... Píču, jak tu ten kód, kurva. Odkud jsem přelezl teďka, nevím. Tady odsud se spát. No běž tam. Ona se sekla. Ona se sekla, ale nechce jít, dívejte se na to. Tak tohle mě na téhle hře právě zcere. Dívejte se na to. A ona se nehybe, prostě se sekne. Jo? A stojí konec, prostě bůh, chyba ve hře. Jo, a tohle to se mi stává dost často prostě. Nepřímo jako, že bych se seknul, ale většinou se o něco šprajcnu, nějaký statik. Jo, ale to je to, co šprajcnu stylem prostě, že se nemůžu ani hnout, takže mi zbývá jedině načíst drůn, čeho jsem fakt nadšený, úplně mega jako. Jo, to je ten labák, ten terminálem. Ten kód tu nemám, ledla, že mi ho Gaia prozradila, ale ten kód prostě tu není, já jsem ho našel. Možná časem ho najdu, anebo možná už ho mám někde v zapisníku, ale tu asi nebude, datové body. To je oko, jak se to jmenovalo? Oko země.
Hologramy, datové body, úkoly. To asi nebude čo. Záznamy z vyslechu. To ani zpráva z nějakého. To asi nebude čo. Tak to bude svět. Jo, zaskenované glyfy. Kontakt šrotu, neznáme. Runy s relikviemi. To tu nebude. To musím někde zvukové datové body. To zkusím projít, jestli to tu najdu, jestli to mám sebraný náhodou. Ale jako nemyslím si to, že bych to měl teda... Musím 6místný kód dokonce, nebo tak datové body. Šestimístný kód, to je vůbec takové věci. To nemám. Datové body. Sedm, 4, 8, 2, to vůbec. Já si myslím, že to nemám jako prostě naskenované glyfy nějaké. Já si myslím, že ty dveře se dostanou asi později, nebo nevím. Už dopadně. Co ten dveře, ale... Kód 175, 224. Vůbec. To jsou relikvie. A nemám tu nic, no, jakože... Už se mi něco jako fokusu zobrazilo. Seru na to. Hello. Co ty za zničí, vole? Yes. Initialization is all tests show that my heuristic matrix launched correctly and is stable. You must have many questions. Yeah. But two big ones first. Maybe you can help me make sense of something. A while ago, I had a run-in with a group of strangers who tried to kill me. They had machine servitors and a clone of Elizabeth Sobek with them. Yes, this was recorded by your focus. Do you know who they are? The answer to that question is related to the extinction signal that woke Hades, prompting my predecessor's self-destruction. The extinction signal? Okay, that sounds ominous. The signal did not come from Earth.
The calculations are complicated, but it appears to have originated 81 trillion kilometers away. A distance so vast that light itself requires 8.611 years to cross it. Okay, so what's so far away and why does it want us dead? The Sirius star system. But that's where Far Zenith, their ship. The Odyssey. Yes, that's where it was headed. But it blew up. Unless... I don't... Why make it seem like they failed? They didn't want anyone to know. They didn't want future humans to think that they were out there. Wait. The strangers who tried to kill me at the Hades Proving Lab? The ones with the clone? Are you saying that they're from... that they're descendants of... Far Zenith? Yes, that is my conclusion. We're not gonna be able to fix the biosphere without making you whole. I ran a search for your subfunctions at the Hades Proving Lab, but Minerva was the only one I found. Thankfully, the sensory capabilities of this facility are far more advanced. I will search for the others now. Transmitting query pattern. Receiving. Of Apollo, Artemis, and Eleuthia, I can find no trace. They are simply gone. What about the others? Ether, Demeter, and Poseidon are revealed. They lie within reach, procurable. Počkej, pauza, 129, 251, 300 ještě, dělej, banka, 300, 406, 406 a variabilní symbol je... variabilní symbol 310, 722, 406 korun, pokračovat. Zpráva pro příjemce ještě. Zpráva pro příjemce. Vložit. No, však jo. Zdrost. Jdeme si tam kupovat. No, já počkám. Každopádně si to rozmyslím ještě. Jako je to dobrá cena. Dvakrát nehodí finančně. That's for sure. In the years since the extinction signal, Hephaestus has evolved. Moreover, it is not confined to a single location. It haunts the global network that connects cauldrons to each other across the planet.
making it exceptionally difficult to subdue. Let me guess. Need it bad? Its capabilities are essential. Without it, I can only delay the extinction of life on Earth. Hephaestus is our only hope of a permanent solution. So we start there? Unfortunately, we cannot. Procuring Hephaestus can only be attempted after my own capabilities have been significantly enhanced. Grab the other subordinate functions first, then Hephaestus. Precisely so. So, Ether, Demeter, and Poseidon. How do I capture them? To recover a subordinate function, you will have to travel to its location and find the physical processor to which it escaped. Then, exactly as you did with Minerva, you must use the master override to revert the subordinate function to its original code state. And then how do I get it back here? The subordinate function must be loaded onto a data storage device and physically carried back to this facility. The cartridge your root kernel was stored on? Yes. Its capacity is limited, so it can only carry one subordinate function at a time. But in all other respects, it will suffice. You said you need Hephaestus to save life from extinction. Why? Every subordinate function has value, but Hephaestus is by far the most important. Only by recovering and merging it can I regain my ability to design and mass-produce new machines at cauldrons across the planet. Only through it can I program new machines and alter the tasking of existing machines to completely reverse environmental damage. Recovering other subordinate functions may buy us time, but without Hephaestus, I cannot permanently stave off mass extinction. Given Hephaestus's importance, is there really no way to capture and merge it first? I'm afraid that is quite impossible. In my present state, launched and merged with Minerva, I am operating at less than 1/5, 18.8%, of my intended processing capacity. Hephaestus dwarfs this figure. Were an attempt made to conduct the merge under these circumstances, Hephaestus would absorb me, rather than the other way around. A merge cannot be attempted until my heuristic processing density exceeds its own. And how many subordinate functions is that going to take? Merging Ether, Demeter, and Poseidon will expand my heuristic network to 41.6% capacity, exceeding that of Hephaestus. The 3 subordinate functions that you detected, what do we know about them? All 3 are relevant to problems currently plaguing the biosphere. Ether is responsible for detoxifying the atmosphere and moderating the weather. Poseidon controls the organic and chemical composition of water resources. Demeter sows, fertilizes, and tends to plant life. If all 3 were restored to me, it would constitute a massive increase to my heuristic processing density. But beware. Their responses to my query pattern were irregular. In human terms, they are frightened, lost, and paranoid. Like Minerva. They need to be whole again. Exactly. The missing subordinate functions. What can you tell me about them? Artemis rewilded the Earth with a variety of animal species. Eleuthia was responsible for gestating, nurturing, and acculturating a new generation of human beings. Apollo was tasked with preserving, organizing, and disseminating
Vast archives of human knowledge and cultural achievements. Unfortunately, all archived Apollo data was purged on the 2nd of February, 2066, by order of Ted Farrow. Pharaoh, huh? I really hate that guy. Understandable. He appears to have been pathologically narcissistic, impulsive, and unstable. All 3 of the missing functions have already served their purpose, or were prevented from doing so. Do you still need them? If attainable, yes. Restoring their remaining elements would increase my heuristic processing density. Unfortunately, I have no way to track them. They have disappeared without a trace. You said Hephaestus isn't located in just one place. Correct. Unlike the other subordinate functions, which are confined to discrete physical processors, Hephaestus is distributed throughout the global network that connects the planet's cauldrons. So, when the time comes to subdue it, how do we make that happen? I do not know. While you are retrieving the procurable subordinate functions, I will attempt to find a solution. So, once Hephaestus has been recovered and merged, you'll regain the capacity to mass-produce machines at cauldrons around the world. Yes, and to program their behavioral routines, or even control them directly. So could you build an army of machines? Attack the descendants of Far Zenith and take them out? It is in my nature to take any and all necessary steps to preserve life on Earth, human life above all. So yes, once I have been empowered with the capacities of Hephaestus, I could design, build, and command such an army. Given the nature of the Far Zenith threat, doing so may be our only option. I must admit, however, that I have misgivings about using such technology to kill, no matter how aggressive the enemy. That's good. It means you have a conscience. As Elizabeth intended. Indeed. What is the state of the biosphere? Is the terraforming system functioning at all? In a sense, the terraforming system never stopped functioning. The difference, since my predecessor's destruction, is that there has been no central governing intelligence to monitor its robotic agents and assign new tasks. As a result, errors have accrued, and day by day, the biosphere has gradually veered ever more sharply towards destruction. In recent months, disturbances in the biosphere have become obvious. But these bellwether phenomena offer just the merest glimpse of the complex and accelerating cycles of environmental dysfunction, now driving Earth's biosphere towards collapse. And you can't do anything to stop it. If you can return Ether, Poseidon, and Demeter to me, I can improvise modest corrections to parts of the system. Weather will improve, water will be purified, and rampant plant growth curtailed. But such corrections will not stave off collapse. They will only buy us time. Only with Hephaestus can I design and produce new robotic agents designed to permanently reverse the damage that has accumulated. All efforts must be directed toward that end. How long do we have then? At present rates, without additional factors, the biosphere will cross a point of no return in approximately 4 months. And if I gather Ether, Demeter, Poseidon, merge you with them? We will only gain a few months more. Well, every bit counts. The descendants I ran into at the Hades Proving Lab, they had a clone.
of Elizabeth Sobek. So that's consistent with the idea that they came here to salvage Zero Dawn technologies, right? Yes. As your own experience demonstrates, a clone of Elizabeth Sobek functions in effect as a key to the terraforming system. But how could they have made a clone? The Odyssey carried approximately 200,000 human zygotes, millions of animal zygotes, and billions of plant seeds. It is conceivable that Elizabeth Sobek's genetic material was sampled, with or without her knowledge, and carried aboard the ship in storage. That's... okay, but... I mean... This clone... How could she participate in this? Destroying Elizabeth's dream? It's evil. It is difficult to know. Perhaps she is loyal to the group and shares their objectives. Or perhaps she is a subordinate and has no choice but to comply with their orders. Elizabeth Sobek? A subordinate? I don't think so. The extinction signal didn't just wake Hades. It made every subordinate function self-aware. Why? I have wondered this myself. So far as I can tell, Hades was the sole target, and the partial sentience imparted to other subordinate functions was incidental. So the signal could only have been sent by someone who had thorough knowledge of the system, huh? Yes. The signal's design was exceptionally precise and highly advanced. Were its intentions less malevolent, I would admire the intellect or intellects that produced it. So if the descendants came to Earth on a spaceship, I guess we can assume that their technology is powerful in all sorts of ways, right? Yes, as your encounter with them at the Proving Lab amply demonstrates, they appear to make extensive use of robotic servitors. Further, they seem to be equipped with some kind of protective energy field that shields them from harm. Yeah, no kidding. The one I fought seemed indestructible. Throughout history, every defensive technology has eventually been defeated by an offensive counterpart. For example, assuming I absorbed Hephaestus and utilized it to create a large force of combat machines. No shielding could withstand such an assault indefinitely. So there's hope. The sole purpose of the signal was to destroy life on Earth, right? Why would descendants of Far Zenith want to do that? At this point, we can only speculate. I mean, Earth posed no threat to them. We don't have the technology to get in their way. We didn't even know about them. True. Unless... well... could it be that they want the planet for themselves? The strangers I ran into, they were after a Gaia backup of their own. I mean, if they did that... if they booted their own Gaia and boosted her power, until she could take control of Hephaestus. And then the whole terraforming system... Then yes, the system could be used to do what the extinction signal failed to accomplish. Snuff out life, and then potentially to build an entirely new biosphere. To their specifications. So they could be trying to do the same thing we are. But with opposite results. Extinction. Instead of salvation. Well, this is not good. You said Sirius is really far from Earth. 21 trillion kilometers, or 8.611 light years. Right. So, how would the descendants have gotten here? On a spacecraft much like the Odyssey, though significantly more advanced. The journey from Earth to Sirius would have taken the Odyssey almost 300 years. This appears to have been much faster. If their ship departed Sirius at the same moment the extinction signal first began transmitting, the journey was made in just 29 years at an average of 0.297 the speed of light. If they did not set out for Earth until they learned of the extinction signal's failure, the journey was even faster, a mere 13 years, or 0.662 the speed of light. Okay, enough. You're making my head spin.
How did you figure out that the extinction signal came from Sirius? The key came with data on your focus, from Silent's interrogation of Hades. The duration of the signal itself, 17.22 years. That doesn't make sense. You said that the signal took 8.6 years to arrive from Sirius. Why would the signal keep transmitting after it was received and you blew yourself up? Because the sender didn't know that had happened until it received notice from Hades. Which would take another 8.6 years to get back. Correct. Only then would the sender stop broadcasting, after a total of 17.22 years. So the duration, halved, gave me the distance the signal traveled. With that in mind, I simply scanned my astronomical database for any relevant location 8.6 light-years away. Because it was Far Zenith's intended destination, Sirius was the only logical source. I guess I should get going and start bringing back subordinate functions. What can you tell me about their locations? When my predecessor destroyed herself, the subordinate functions sought physical processors capable of holding them. So in each case you will be looking for a powerful computer of some kind. Ether is the closest, and therefore might be the easiest to acquire. However, it appears to be in the middle of Tanakh territory. My knowledge of that tribe is limited to data I read on your focus, but they seem to have a significant inclination towards violence. Well, that's a nice way to put it. What about Poseidon and Demeter? Poseidon has taken shelter in the desert south of this location. My substratal geography data indicates that a major old-world settlement called Las Vegas was located there. A ruin in the middle of the desert, huh? Strange place for an AI devoted to water. Agreed. As for Demeter, it appears to be located on the coast to the far west. Unfortunately, I am unable to provide any relevant data about the region. As such, it may be the most difficult to retrieve. Okay, so 3 subordinate functions to go after. Ether, somewhere in Tanakh territory. Poseidon in the desert, and Demeter on the coast. Where will you begin? Jasné, že tady nebyla. I think I'll head for Ether. Then I will assign Ether as the objective on your focus. If you obtain it, I may be able to use it to quell the most severe storms in the region. Though I will require Hephaestus and the control over machines that it offers to permanently stabilize the biosphere. Should you change your mind, you can update your objective via your focus interface at any time. I will also transmit a summary of available data on all of the subordinate functions to you for reference. Is there anything else I can help you with? I know you have a great deal to accomplish. I do, don't I? Is something wrong? I don't know. It's just that Elizabeth set the bar pretty high. She had a dream for you, for life on Earth, and a lot has gone wrong, and it's all on my shoulders to fix it. Do you think I can do it all? Repair the system, defeat Far Zenith, live up to her example? Absolutely. In her last message, my predecessor declared her unwavering conviction in your success. In you, all things are possible. You prevailed in purging Hades and rebooting my system core. You will prevail in this. Thank you, Gaia. Well, I guess I should get going. I have unlocked the facility's exits. One leads onward to the west. The other leads back down the mountain to Plainsong, should you wish to return east. Varl? Whoa! Gonna have to get used to that. That you, Aloy? Yeah. Gaia's opened the exits to this place. Can you and Zoe meet me by the west door? Be right there.
need to bring ether back for Gaia. Varl and Zoe are waiting for me by the west exit. But I could head back east first. Check on how Plainsong's doing after the attack. Or I could also look around here some more. No. Každopádně se podívám prvé na to. Tu labku, tam je třeba ta shuttle horty, čo si to. Podívám se, co to je hezky, že? Plauhorn. Plauhorn. Plau je jaký pluh, pičel, něco, nevím. Dáme se, vole. Leadership, not. To ani nemám, vole. Are you sure? Yes. I think it'll be better this way. After you, Aloy. Epic. Tak jo, co teď? I need to head further west. To, get more of Gaia's components. Make her stronger. You two can stay here in the meantime. Gaia can help get you up to speed. I'm not trying to shut you out. It's like training. Actually, I'm gonna go back east to get Erend. Bring him here. Look, allies, friends can help. We have a place to stay now. And like you said, Gaia can teach us, catch us up. It'll be okay. Okay. Take these then. One to wear, one for backup. While you're at it, stop by Stone's Echo and look for Milu. Give her a message for Talana that I found a way over the mountains. Will do. Are you going with him? No. After what happened in the cave below, I want to stay here a while. There is much I need to understand. Maybe by the time you get back, I'll have a thing or two I can teach you. Looking forward to it. When will you be back? I'm not sure. But hopefully I'll have one of Gaia's missing components with me. Be careful out there. Even in Plainsong, we heard how the Tenakth clanlands are suffering from storms, machines, and now Regala. Don't worry about me. I'll be fine. Good hunting, Aloy. The Tenakth clanlands. Tak se prošlo teďka horou vlastně, jako jo. Myslím, že na jednu stranu, nebo na druhou. Takže buď dál, anebo zpátky. No a já bych potřeboval spíš se zpátky, protože ty vole, když to vidím, tak já tu mám strašně hodně nesplných věcí. Ale podívám se spíš na okolí, to mě zajímá totiž. No, vidíme, každopádně se proto vrátíme potom. Somewhere out there's 3 of Gaia's sub-functions. And who knows what else. This'll break my fall. A? Počkej.
To bude ono, ne? Ty semena. Já si myslím, že jo, že tam by se mohl naučit ničit ty kurvy, ty vole. Kurčáp. No, to je vlastní body. Ty vole, 7. Co s tím budu dělat? Asi začnu jezdit, nebo já nevím, co. Někdy jenom po určitou dobu vládnout, to je velice zajímavé. No, tak jo. Nemám to zrovna dobře rozdělané, jako co si budeme povídat, lepší by to bylo asi resetovat. Mám 60 bodů. Určitě si nechám teda tu vražedkyni jako. Určitě si nechám vražedkyni, protože... Jo, a tohleto maskování... Jo, tohle je asi jedno z nejlepších, co se dá využívat furt v podstatě. Jo, tohle chci ty bomby, to nevím, to moc nepoužívám. Takže na nějaké bomby seru. Děkuju, takže vidíme, tady je zkusím větší poškoz. Nevím, jestli tohleto. Můžu to zkusit. Jo. Sedu na to řešení. Tohle zase co? Ach jo. Ne, to dám si všecko, to je asi toho. Kromě si tady toho, protože to nepotřebuju, protože jde o to, že by mohl mít aktivovanou jenom jednu, a já jednu. Obnovuje při použití tichou úderu v své zdraví. To určitě. No furt si nejsem jistý tady tu bombu, jako a tak.
pořoval v slovenském webu. No, můžeš hned větší počet kouřových bomb, jako to je asi. Jenom všechno, to moc to třeba těch větší poškození. To nabítí těch štítků. No, to jsou ty kouřové bomby, no. Tohle nepotřebuju asi. Poškození způsobené vybuchem. Ještě centrman elektřiny 300. Poškození 30%. Nevím, no. Každopádně mám 11. To je 15, tak. No, já potřebuju. Přeživší, potřebuju vůle. Bez vůli. Straně vájeznu. Kolikrát zachráněno, prdel. No. Já bych si měl dát už tady něco, ty vole. Ten druhý kritický zasah. Tady. Dobré. No, si to nechám tak, uvidíme, jestli to bude okej, ne? Tak to jde. Vole. Definitely don't sound like rebels. Maybe if I follow their tracks, I can find out where they're headed. I can probably use my focus to follow the tracks those riders left behind. No nonsense, just train. Where do you think you're going, stranger?
honorable paint. Let me take a look at you, stranger. You're the outlander who stood against Regala and her rebels. Only if it means we're good here. Don't worry. I'm not here to drink your blood, or whatever you Easterners think they do. The slaughter at the embassy wasn't your fight, yet you stood by the Martians. As far as I'm concerned, you're no enemy of the Tanakh. But you are going to need help if you plan on surviving the clanlands. I hear and see many things as a scout. I could share them with you, aid you on your journey. I'd be grateful. Well then, there's a tall neck south of here that's been acting twitchy. Something's wrong with it, but I'm not sure what. Might be smart to stay alert if you run into it. Good to know. Let's roll that tall neck, if I can override it. It'll give me useful data on the surrounding area. I should check it out. Ohnivý prstlbeku. Je to kurva daleko, jako. Stejně dělám hlavní koru tady tohle. A break from the rain. Good. No, Krista, stůj. Pěšky, potřebuji nějaké bukvá sbírat. Be careful not to let this stain my hands. No, ty bohu, se říkám utrpení, ty vole, fakt potřebuji hodně moc, jako. Prostě. To je vždycky píče za trest. I can override crucifix now. And right Kurva. Kurva. Se běhne trošku dál. Ale můžu vyzkoušet jak na to, co tu mám. Ale to je ještě naspěrovat. Ne. Bude se naspěrnout. Chyba repitu.
zkusíme. Ještě zkrát tady tohle. Bylo dobrý nápad. Celkem násilné, ty vole. No. Můžu zkusit. Počkej, můžu si nahledat pak úplně. Nechci to žrat. To je pícha. Že mi nabodnou, protože nebodlá, vole. Čo jebe? To je blbost, tohle to je vždycky... Tam prostě nějaký interval, asi půl vteřiny, kdy člověk musí počkat prostě, tyhle. A až pak třeba zmáčknout ten čudlík prostě, protože on to prostě nepobírá ten ovladač tak rychle. To je optimalizace. Ten zápas, tyhle. Musím bude počkat prostě, jestli to tam zobrazí, ty vole, pak až můžu jít ráno. To je celkem na fakt, no. Jděte to až teď. Prás. Nežubu. A ubírám ho ten jed, nebo co to dělám vůbec? Jednou bere asi úplný hovno teda. Tady to jako zkusíme. Zajímavý. Můžu se podívat, mohl být ještě ten druhý někde. Tady celkem na chujánku, jako když záleží po těch, kterým nepřátelům. Teritorium ohnívy Bristlebacků. Bych potřeboval to teritorium těch pičů šulínků, ale těch vole, jak se to jmenovalo, těch plavdrů, nebo co to bylo. What a day, I'd be interested in this. No, uvidíme. Not one more step. The Tanakh don't suffer outlanders in the Clanlands. I was given right of passage by Marshal Fashav. I'm not here to fight. Hair like blood. This is the warrior who defeated Gruda, champion of the traitor Regala. Her life is not ours to take. You may enter, but mind our ways. You will be watched. I'll keep that in mind. Víš? Zase také to drobné zasekování, ty vole. Že se s tím setkám celou dobu, to mě úplně... Irituje, jak cip, ty vole. Třeba ohniště, teď to nevidím, tak je. Kolik až pák teď ohniště.
budu We don't get normální. those hearts, we don't get water, and everyone dies. I'm going back to the pens. I'll gut those machines myself. An Easterner with a hair like blood. The outriders on the embassy. You killed Greta, Regala's champion. He was one of ours. It's Aloy, and I'm not looking for any trouble. Well, maybe I could use some trouble right about now. Out there is a big herd my people harvest. We take the machine's hearts, send them to our capital, get paid with water. It's harder every year. Killer machines keep showing up to defend the herd. Last one hit us right as we were penning up our prey. Nearly wiped us out. But our quarry is still in the pens, which means if I can get their hearts, we can trade for the water we need. If you go out there alone, you'll probably wind up dead, Draka. I'm not going alone, Chaplain. The great champion killer's coming with me. How about we answer some questions first? Doesn't sound like you like this commander of yours. Survival in the desert requires a more disciplined approach than that of other clans. Means she really likes her rules and order. But you don't. I just don't like hers. This is insubordination. I must be dehydrated. I heard him calling you chaplain. What does that mean? It means I've survived our youth, and outlived my brethren in many battles. As such, I counsel the Desert Clan. Those who reach my age are meant to share our wisdom with the young. Keep them on the true warrior's path when their stubbornness kicks up dust and clouds it. Jo, You knew Regala's champion, Gruta. He was one of ours. So was Regala. Desert Clan's pride and joy. Why is she attacking her own people? She feels betrayed. Regala was a legend among our clan, fearless and unrelenting. A marshal to Hikaru, chief of all Tanakh. His judgment made flesh. What changed? The Karja king asked for peace, and Hikaru agreed. Regala wanted payment in kind for the atrocities the Karja committed. A Tanakh empire that would push into the east. So she challenged Hikaru's decision. He had no choice but to face her in combat. Hikaru won. She should have died by his hand then, but the chief let her live. For Tanakh, that kind of mercy is a bitter drink. Now that she rides machines and murders marshals, we might not be able to ignore her camps in the desert for much longer. No one in the Desert Clan's touching those camps. This is between Regala and Hikaru. If the chief's strong enough to lead, he'll prevail. If he doesn't, he'll make way for one who is. That's a little harsh, isn't it? So's the desert. You mentioned the capital gives you water. There's no giving. We pay tribute for it with machine parts. Hearts being the most valuable. Every other desert village has some resource to exchange. But the capital of Scalding Spear is the only one with a constant supply of water. Here in dry country, it's the same as holding everyone's lives in our hands. It is the way of the desert. How we've always survived. Yeah. What can you tell me about this herd? Been there for years. We harvest the parts we need from it. No more, no less. New machines always show To dáváš up. palec hore. What about the killer machines you mentioned? They guard the herd. The more we take out, the more arrive. First sawtooths, then ravagers. Now, a sand-blasted thunderjaw. Hit us right as we were herding machines into our pens. That'll leave half my hundred. Furt nemůžu získat tu pičovinu na odstranění, kurva, toho jakéhosi zmrda, vole. Co tam jsou pak ty porostlé kytky, vole. Nevím, co to je, vole. Jde to dobře, ale říkám, nemůžu sehnat nikde tu blbost teďka. A teďka jsem byl v laboratoři a tam je nějaký plav
May the Ten protect you then. Nějaký plavder, něco, ty vole, že si ho můžu osedlat teda, ale potřebuju nějaké 3 jeho části, ty vole, myslím, že rohu, kurva, nebo co to bylo. A vůbec to zvíře tu ani nemám v bestiáři, je to plavder, nebo něco takového, něco s pluhem, ty vole. Fangor, Vizgam, Crimson, Crimson, Revenger, Shell Shipper, ani ho tu nemám, jako nějaký plavder, ty vole, a ještě to ani není. A můžu si to vylepšit pak tady v té základně, v té pevnosti, tak tam je pak ten, takový ten, v té laboratoři, však víš, o co jde. Tak tam si to můžu vylepšit. Ale ještě jsem nenašel to. Co to je, ty vole? Munice. No. Cirkulátor ze Speakstone. No jde mi o to, aj ty vole, že jako munici třeba, mám tady, mám munici tohle. Jo, a chce to vyžaduje strojové svaly, což je dost nakladné. Pak mám tady, vole, nějakou kůž, a to je tež, ty vole, nakladné, jak chci na nějaký, kurva, kovohmy, spíčoviny a tak, ale klasicky nějaký dobrý luk, ty vole, nemůžu sehnat prostě. Ale něco najdu, časem doufám. Každopádně je tu pong teďka, tak ještě můžu něco vylepšit. Vylepšuju vaky a tak, protože to je dost důležité. Tvary, ne, počkej, tady na život. No já vím, že jsou nakladné, však o tom vím, ale jde o to, že ještě nemůžu najít, že nemám ještě ani ty monstra, jako víš, tohle ne. Že nemám ještě ani ty monstra prostě, abych to mohl získat ty součástky z těch šulínků. A vybušná pasta, to též ani nevím, kde získám, ty vole, to teďka to ani nevím, že to mám. Každopádně tu mám nějakou zbroj, ale malé jádro, odolnost, tak to vylepším. To je celkem hovno. No a teďka zas sun, Wingův, štítov, stříl, přispový ocas, klav, draft pitches, takže klav, stydra, nebo co to je, taky ocas, tyjo, vlastně sebrat, kde si co si, na pičoviny, big bidu, ale. No teď mám ty luky, ale to je jako, teď mám jak straček, ale tyjo, nevím, jestli se to vyplátí, tady tohle asi jo, to stejně nic nechce, nějaký drát. Budíš, no a ta další už to už je nakladné jak pod námi z boku. No, každopádně potřeboval bych jako lítat, že? Bylo by to jako mnohem lepší, kdyby mohl lítat. Ale to asi až někde tady někde v prdeli, ne, to získám to lítání, tyjo, protože nevím, no. Každopádně to obtížně cestovat po zemi. Mám tu všechno označené, čekaj, ne, tam je ještě jeden. Ještě tu by měla být někde. Ne, tady to není. Tak to bude tady vevnitř. Bych potřeboval to lítání, no, nejlépe. To by bylo jako úplně top. Jo, to je kotlíkář. No, tu jsou zase kostky, tady něco pro NG, no, ta šachovnice. No. To je zásady Buroveru, tu je Burover. Spike, nějaký prostě kopítník, nebo co to je. No ani to není. Bristleback.
No ani to tu zvíře zatím nemám, jako abych si to mohl vylepšit a osedlat. Tu mám jenom ty skyfighdery, na tom asi budu moct pak lítat nejspíš. Na těch skyfighterech, ale s tím si nejsem zcela jistý, jestli to jsou přesně oni, ale určitě. Wiedmau, Glidhavk, no možná nebo tady na těch Glidhavkách. Glidhavk, Wiedmau, no není ten. Skripři. No hledám ty vole, ty pluhy vole, nějaké. Plou něco, no nejsou tu. Mířím to. Jdu objevit mapu aspoň. Chtěl by to nějaké ty bobule. No, to bude nebezpečné. Že to tu vidím, kurva, sama červená sračka. Tohle to je právě ono, to tam roste, také ty sračky elektrické a se to nemůžu zbavit. Co to je za mrtky? Bristleback, to jsou ti bůvory takový bizelní nebo něco. A ubírá mi to tu život, ty vole, protože to mám radost. Nedá se tomu nějak zabránit, aby mi to neubíralo? Úkoly, inventář, munice, lavičky. Léčivé bulevate, elektora, vlastně smí napojit rostlin, že extraktory, zrušil poškození, zbraně, tekutiny nebo to. Ne, to je to poškození jenom. A sedte si, smrdí! Tak se XP. Sice ultimátka v píči. Ale škoda, že nemůžu vypnout, ona je furt aktivovaná. A furt mi to žere tu ultimátku, ty body. Škoda, že to nejde odaktivovat, nějak deaktivovat nebo něco. No, to v píči. Potřebuju počkej, pekary. Tak, nějaké maso. To by měl být někde ten, ne? Počkej, to je ukryt, já chci tady dolů. Chance to rest. Check my gear. Jak ukryt? Se to nevím jak dostat, ty vole. Co to je za ukryt, kurva? Zajímavé. Budu moct lítat kamo, nebo ne? Za chvíli už. Od kolika toho levelu? Budu mít toho lítaka, nebo tak. To je hnus, já chci lítat, ty vole. Chodit pěšky, to je fakt yes. Tak jo, a je to tady dole nalevo. Kurva. Aha. Už to pěkně na píču. Spotted.
A tam ten jak budu moct ničit ty kameny, jak kdyby ocelové, co mám vlastně tady. Třeba tohleto, dívej. Zablokované, že chybí mi furt nástroj nějaký. Jako, víš? To asi nevíš, co? Kdy to budu moct teda ničit jak dlouho. Víč, těch tu je celé stádo, kurva. Počkej, tu s tím jsem ještě neviděl. Jo. Mě viděli? Ty kurvičky, aha, oni fajtí. To je dost času, no, tak ty jsme potěšil, kámo. Nos. To, že to žije, vole. Má těch hapeček tak kunda. To je hnus. Smrde! Zdechni. Aha, to není můj, ty vole, já jsem myslel, že to je můj, ty. A to není, to je jezdec z těch utárů, vole, těch nájezdníků skurvených, vypičených. Kurva, nehrá být. Měli střílit ten zmrt, to je tady ten, vole. Tady ten srač, budeme zabít jezdítko. A furt mě piču nepřestane střelit. Tady ta děvka. Svině. Cože? Ty kurva jedna, ty piču, dej si prdel. Tak to byl hnus, tyto. Svině. Aha. Belva čupka. Ty pičo, ti mě nedopálí, ty vole. To je seriál, tak kurva. Tohle nevím, čemu je, to má hovno damage úplně, tady to je zmrzné a že jsou asi nějak nachylnější na damage, nebo já nevím, vole, co to je. Ale je to nějaký divný, vole. No to má úplně hovno damage. Nevím, jestli to jenom oslabí nějak, vole, nebo něco. To tu vyzdírám. Kurva, že jich tu je, ale...
to Slovák sraček. Dobré, potřebuji tady na toho šulu. A on chodí kolem nějaké věže zas nebo něco, že... Jak se na něho vyšplhám, by mě zajímalo teda jako. Ještě další ty vole, no to tady píče košťatá vole, to je hnus. A stejně je zabiju. A přilezou další, už to vidím, to nemá cenu ani zabíjet, jo. Na chvilku se totiž spavnou, vole. Spíš zajímá, kudy chodí tady ten šulda, aby jak na něho zase mohl vylézt. A kudy mohl na něho skočit, jako. No. Nevíš, kamo? Aha, tam je věž. Tak jediná možnost je tady z té věže. Takže tam té věži, to je asi jediná možnost. Vypadá to, že tam jde, tak se tam mrkne. Jo, jsi to udělal pak s lítakem. Dívej, jsem to vybíhl, teď se vracím zpátky a už tu jsou zás a jde to na novo, ty vole. Ten respawn těch jednotek, jako jo, je to prostě šílený, hej. To může vybíjet furt dokola, furt. To nemá cenu ani zabíjet už pomalu, ty vole. Takhle fakt jak nepotřebuješ součástky, tak to můžeš probíhat, vole, protože ten respawn je fakt jako hnus. Potřebuji jenom ten. Hodit save, podívat se. No a on už tam není, ty vole, on už šel už pryč. On tu ani nechodí, vole, dokonce. Tohodle si dělal s lítakem, jo, tady tohodle šrulu. No u něho je stejně klíč. Je tam zámek nějaký u něho, takže on bude stejně asi zamčený teďka. Já se schovám, asi to tu aspoň uložím teda. Když nemůžu, tak to proběhnu, ty vole, a máme dál na další do toho. No, furt mě odhaluju jak čurat, ty vole. Seru na to. Běžím dál. Uložit se to nedá, uložím to pak. To bych potřeboval spíš ty bobule, ty vole, těch fakt je nedostatek. Součastek, když potřebuješ legálně součastky, musíš zabíjet. A je to nějaký nelegální způsob, když už zmiňuješ jen ten legální teda? Víš? Thunderjaw. To je ten zabíjak. Thunderjawa. Počkej, já se na něj schválně podívat, to má tak level 30 na ty vole. Jako to je zabíjak, tady ten. Počkej. To jsem, myslím, zabíjel teď jako v questu. No. Thunderjaw. Slovo místo. Nezautočit na mě, že ne? Já jsem taky hodný bobán. Ty piče, ten jerovatý. Zdrám, pič. Seru na něho, bych teďka nezabil, tyvo. Nějaký magor. Už nějaké lasery, papersky, no jasné, ty vole. Dívej se na to, he. Ty pičo. Poser mi zadá, vole. Ten můj stroj umřel.
Jedna rána můj poník umřel, ty vole. Tak to byla rychlovka teda. Já jsem tež mal na tak prka, vole. Po jedné ráně, kdybych neměl tu specializaci, že mi to ubírá o 40% méně nebo kolik, pod 25% HP, tak už jsem mrtvej, ty vole. Počkej. Ještě dáme savé. No, jdem tu. Getting close to Ether's location. Guy said it would be in some kind of physical process. No, se uvidí. Nebude tady ten fight, kamo? Jak ty si tu střelil, myslím, z toho kulometu nebo něco? Jak útočí na tu vesnici? Regala's forces may seem strong now, but her machines took out my entire squad. Remember the visions. The old ones didn't choose their fight, but still they stood firm. They didn't shoot her. And neither will we. No, možná tu je arena, ale není to ten, jak nám ukazovala Zenji, to video. Jak si tam střílel, jak tam útočili na tu vesnici. Ti mechové a tak, ti dinosauři. Yes, you are known to us. I am Becker, chaplain of the Lowland clan. You've come to speak with Chief Hikaro. Not quite. There's something I need here. Anything you need, the chief will provide. Come. Is that one of the visions you were talking about? Yes. Potřebuji robotického ptáka. The records of the 10. I can show you. On the way to the chief. Jsem si to myslel, že to bude tak. A to tak vypadá teda. These visions. You said they're the records of the 10. Na podobnou lokalitu. Jenom mě mrzí ty vole, že furt nemůžu otevřít ty skurvené kytky vypíčené. Bylo spíš ten stroj, který vlastně, kdyby obrůstají v toho stroje ty kytky, vole červené, co ubírají život a oni mají schované ty věci tam v tom a tak vždycky. That is why chaplains are so important to the tribe. Já nevím, jestli to vidíš, ale asi ne. Já ti řeknu, jak se to jmenuje. Počkej. Nastavení, systém úložiště. Galerie. Plouhorn. Jo, jsem si to našel. Tak, už jsem to našel. Je to Plouhorn. Takže nějaký Plouhorn musím najít nějakou stvůru a potřebuju 3 jeho rohy. Nevím, kdo najdu. Toho Plouhorna. Jestli to nebyl ten píčus, co jsem měl v questu, vole. Teďka před chvílí. Co jsem staral. You've already shown that you can stand against her. I'm not here to fight alone. To by se ho mohl totiž dochodit. Kdyby si stál 3 rohy. That is for the chief. He can be very convincing. What does it mean to be a chaplain here? We who outlast our youth study the visions and share their wisdom with our young. What kind of wisdom? Kaplanka má určitý druh toho privilegie. No však jo, všechny monstra se vyskytují všude furt. Ale jde o to, že ten Ploughorn, že ho nemůžu najít. Počkej, já s ním dokecám a já ti to ukážu, ten Ploughorn. To je taky dinosaurus, ty vole, on má jak kdyby
Já nevím, u hlavy jak kdyby krunýř, ty vole, a prostě dva rohy, jak píču, jak pluhy doma prostě. A já nemůžu najít, prostě dokážu, počkej. Dívej. Jo, nikde prostě bych měl najít plavhorna, ty jo. Tu je nějaký Thunderjaw, Klav, nějaký Drap, ty vole, Bristleback. Jo. Máš Kurva Brewery, Ron Spiky. Ukáž mi plavhorna, vole. Když mi ukážeš plavhorna, on tu vůbec není právě ten whisky, jako. A to jsou spíš také ty malé potvůrky. Když se na to dívám. Jo. No, tady Thunderjaw. Jako největší, co jsem měl, tak to byl asi ten boss fight, co jsem tam měl. A teďka, jak jsem projížděl, tak to byl vlastně tady někde byl schovaný. Tady ten asi Thunderjaw, tak to asi tady, jestli to bylo on teda. Ale myslím, že jo, že to byl ten Thunderjaw. Tak to byl. A ten plavhorn tu vůbec není, jako. A já právě potřebuji 3, abych na něm mohl jezdit. No, tak uvidíme. US Army, ty vole. Kapitán Amerika, ne, tady bude. Myslíš, že asi střelit do hlavy. No. Proč mi to ukazuje? The 10 were dedicated soldiers, working together as a squad and and when the time came for battle, they Podívej se na výzev volitelné. leaped to glory. All Tanakh seek to follow their example. For the chief, one of the few things the clans had in common. Jít do trůnního sálu. No a hlavně, hej, dívej, ještě jak jsem procházel tady tou jeskyní, tady, tu, a jak tam byla ta laboratoř, tak dole byly zavřené dveře, ty vole, a byly na kód, hej, a měli nejenom ne 4 jako ty cifry, ale myslím, že jich bylo 6, nebo tak nějak. Ale ani za boha jsem nemohl najít prostě přístupový kód k tomu. Nevíš, že jestli teda sehnat tam v té skále, v té laboratoř, anebo jestli se to sežene úplně někde jinde. Říkám, ani za boha jsem nemohl najít nějaký 6místný kód, ty vole. Co to je? Jak nelze provést? Generations ago, my clan, the Lowland, looked to this one for inspiration as they claimed the jungle to the southwest. Střelí 2 šípy. Teďka. You have an old world recording? This box was speaking with voices of the old ones. But now there's noise over them. Let me take a look. Where did you find this? We took it from an Asuram Delver. She was trying to steal it, and other artifacts from Tanakh territory. The others were going to bury them krásné, kdyby měla popaleniny, ty vole, na ksichtě. Well, the data here is probably corrupted, but... Delta Juliet 9, you are weapons free and clear to engage the swarm. Good hunting. Copy that. We'll buy Zero Dawn the time you need. Delta Juliet 9 out. The voices of warriors from the past. And that Asuram wanted to sell them for shards. The bravery of the 10 should be remembered. I'm not sure what you mean by the 10. These voices came from the final battle of the Old Ones. Another battle? I could learn more about it if I could find the other boxes.
That Delver did say there might be more recordings to be found in the wreckage of ancient flying machines. She claimed she had a way to locate them. Yeah. The box with the voice data on it isn't letting me locate them. I could use it to find the others. If you do, then bring them back here. I will see to it that they're treated with proper respect. Whatever sacrifices were made by these ancient soldiers, we will honor them. Ty vole, tak chce vykecavat, to je hnus. Do you get many Osram Delvers in Tenak's territory? Fewer every time we catch them, but those thieving rats would do anything for the shards. There'll always be some who will risk coming here. And what do you do with the ones you catch? Nějak nerozumím tomu, proč oni na začátek té hry dali prostě určité věci, nebo určité věci k odemčení, které vlastně ty nemáš šanci odemknout až nevím, někde za půlkou hry třeba až. Takže ty se pak budeš muset v půlce hry vracet v podstatě a celou tu část mapy, jak kdyby projít znovu úplně celou, aby ty si to tam pootvíral, poodemykal, po případě našel nějaké unikaty a takové pičoviny. Takže to budeš muset projít celé znovu, jako jo, jenom kvůli tomu, že oni to tam nechtějí na začátek. To byla pičovina, to nechápu, proč udělali, jako. Když budu chtít, kurva ne, přece, tak si tu hru třeba, vole, budu hrát pičo, já nevím, třeba, vole, do Aleluja. Ale kurva, když prostě si chci ten průchod užít, pičo se vším všudy, všecko si otevřít, tak kurva, tam přistupním všecko ne, asi, tyjo, to je nemoc, prostě, nějak tomu fakt nerozumím, jako. To je prostě všecko nepřístupný, vole, pojď to na piču všecko. Kam teď? Tu jsem byl. Je tady. Občas to špatně ukazuje, tady ten ukazatel, ty vole, to je taková bomba. Taková perlíčka. Dneska se mi stalo, že jsem se stekl, ty vole, normálně ve skale a nemohl jsem se pohnout dál, minule se mi to stalo tež, to se mi stává celkem často. Při skluzu, při potápění, ty vole, takže se seknu prostě a nemůžu se pohnout a utopím se třeba, nebo ty vole, se zaseknu a nemůžu se odseknout. To nějaká chybíčka se tam občas stane, jako no. Musel si tak dvakrát jsem musel načítat už hru, jakože zpátky, kvůli těmhle pičovinám. No, ale jak pěkné, jako. Jednoruký zabiják. The savior of Meridian. I am told you held back Regala's forces. I told you I must battle. Kapiča, vole. Je kokoty, vole. To bude ta arenka, ne? Asi, kterou teďka zmíníme. To stejně nepůjdu, dokud nebudu mít vole, štítské schopnosti na max, tak to seru, to nemá ani smysl tam chodit. Já mám všetko totiž dané, vole, ve vraždění, takže jako v tichem, víš. Takže nemá cenu tam ani lézt, protože bych je stejně zdechnul. Já pokud nebudu muset, no. You have named your price. Now I name mine. With my marshals dead, I need your spear. Help me defeat my enemies, and I will grant you access to the chamber below. I don't have a price. No, ještě naštěstí, že tak. No, nebudu muset vypořadovat za renkou, tyjo, teďka. Se pak tomu budu vracet, protože to fakt, ty vole, nemá cenu. Já jsem to chtěl všechno dělat postupně, ale prostě ty to stejně najdeš, ale stejně to nemůžeš se tam dostat, odemknout to a tak nemáš potřebuje vybavení věcí. To je prostě hovno.
Takže až budu mít lítáka, ty ostatní piča unikátní vybavení a takový píčoviny, tak si to všecko obejdu, oblítám, ty vole, užiju si tu hru. Takhle, teď si to užívám spíš příběhově, no. Takže mi mrzí, že mi to spíš nutí, než aby to byla má volba. Fine. What do you need? I need more marshals to keep the tribe together. Such warriors can only be promoted at a trial by combat called the Cool Route. I've sent out a call for the competition. Since Regala seeks to undermine me, she is certain to attack it. Ale hlavně tam nechlastej toho čekat Elsa, ti není špatně. So what, you want me to be your bodyguard? No. To defend the Cool Route. But there is more. Knowing Regala will attack, one of the clans had balked at sending their contestants. To bude asi ono. Že ta Regala bude útočit na jejich ten. The commander of the Sky Clan, to submit and send his best. Force him to submit. Z nich klan. Whatever is necessary. I can't hold the Cool Route with 2 of the 3 clans. Marshal Cathala will assist you. He was maimed at Barren Light, but he can still be of use. I sent him ahead to the northern village of Stone Crest. Meet him there, and he will guide you to the Sky Clan stronghold. If you have any questions about your mission, now is the time. Fashav called Regala your greatest mistake. Why? That is not your concern. Really? I fought against her forces at Barren Light, and I don't even know what her problem is. She was the deadliest Každopádně textu to má jak piče, normálně. To by vydalo na 5 filmů, ty vole, jako Avatar, jenom 10 hodin textu to má snad normálně ta hra. Když takhle se ze všemi povídáš, ty vole. Abys věděl ten příběh všecko a ty pičoviny, tak to má fakt tak na 10 hodin, ty vole. When I accepted of odds and treaties, she went mad, called me traitor, challenged me before the marshals. What did you do when Regala challenged you? If you were to knock, you would know that such a challenge cannot be refused. It was not easy to subdue her. I bear 7 scars from that fight. The other marshals wanted me to execute her on the spot, but I found I could not sever the bond between us. Her loyalty had been as boundless as her rage, so I spared her. Rather than mercy, she took it as a humiliation, one she will never be free from. Ale to lotři. Jak to myslíš, ale to lotři? So Regala wants you dead. She does. But that will not be enough. She won't rest until all 3 clans fall in behind her as she marches on Meridian. Who knows? With machines under her control, perhaps she can raise it to the ground. It's been tried before. So I hear. What exactly is the Cool Route? Where once the clans fought each other, now we fight as one, against the machines. That is my law made manifest in the Cool Route. Each clan must send contestants whenever I call for the ritual. These contestants face trial by combat against machines in an arena just beyond these walls. Those who distinguish themselves become marshals who bind the tribe together as peacekeepers. Why won't the Sky Clan send contestants to the Cool Route? Of the 3 clans, they have the most defensible base, protected by a mighty wall called the Bulwark. Their commander believes he can wait out the war between Regala's forces and my own, safe behind. No právě mám z toho trošku smíšené pocity, jelikož já mám vlastně, vole, tuhle tu hru koupenou od toho píču jakože staženou z jeho knihovny. Tak si právě nejsem jistý,
jestli budu moct, ty vole, si stáhnout to DLCčko taky, víš? Pokud jo, bude to super, ale jak ne, tak budu asi celkem nasraný, jako no. Že jsem si koupil hru od nějakého čuraka z knihovny a já si nebudu moct koupit ani DLCčko, jako víš? Ale já si myslím, že když mám v knihovně, takže bude stačit jenom nainstalovat a záleží kolik jestli bude free, nebo jestli bude vole placené. To se uvidí jako. Každopádně, jestli to nebudu moc stáhnout, tak budu pěkně nasraný, jako. Ale je to krásná hra, tyjo, jako musím říct, že se jim to povedlo. Tak rozsáhlý příběh, postavy, ty vole, každá postava má prostě tu svoji linku. Jo, i ty barvy, ty vole, ta grafika, všecko. Emoce, jak vidíš všechno na ksichtě a tak, je to fakt moc pěkné, jako. Jako kdyby už takhle vypadala každá hra, co vyjde, tak ti musím říct, že ani nepotřebuji PlayStation 6 nějaký, ty vole, nebo něco. Tohle mi bohatě stačí na hraní, jako to, já už víc nepotřebuju teda. Pokud to nebude už nějaká, vole, UI, vole, že to nasadíš, vole, nějaký čutky na sebe a budeš, vole, ve virtuální realitě, vole. A bude to jako originál realita, ale jak v nějakém filmu, ale tohle to už je na takém úrovni, že to už je úplně jedno, vole, co máš. Každopádně ty hry jsou úplně luxusní už. A bohatě to stačí, jako si nemyslím, že by bylo potřeba z nějaké PlayStation 5 Pro nebo PlayStation 6, vole, a pak, nevím, no. Je mrtě. Je hodně těch technologicky napřed nebo něco, jako je to super. To paráda. Počkej, až to uvidíš na té mojí 4K televizi, tyjo, tak je to dobré jak střemíně, nebo. Ne jak na monitorku, kurva, 27 nebo tak. Tak máš ty vole 40 cm televizi, tak to je volejná. I marked the spot where it shone with my spear, and I took Faraday's words to heart. Renounced war between the clans, trained warriors to fight machines, ordained marshals through the cool route. Since then, the tribe has been at peace, until Regala attacked that barren light. And the chamber beneath the throne. You went in after the vision? I did. Inside is an ancient device. It hummed with power. You will see it for yourself after the cool route. This I swear. I'll do what you want. I'm going north to deal with Dakota. But you better not forget about our deal. You will have what was promised, if you succeed. Speak to Já potřebuji toho pláv Horna, no. Potřeboval bych ty 3 jeho klity, vole, jak se střelit. Tak snad to najdu, doufám brzo. Podívám se, co tu. Nic tu není, akorát sběratelka černých skřínek. Tu je asi ta arenka, o které jsi mluvil. Tam se dostanu asi tudy bez tak. No, na tu arenku já teďka prdím, takže. No, s tekou. Come, let us speak. Hikaru said you have something for me? A weapon to aid your mission. You'll need it for the long road to Stonecrest. Many machines prowl along the way, and our scouts have sighted Regala's rebels in the area. Machines and rebels. Nothing I haven't faced before. Indeed. Head north towards the foothills. Nedala mi náhodou teďka tu zbraň? Until your legs burn and the chill air catches in your chest. Then you'll know you're in the Sky Clan's domain. Kterou dokážu zničit ten krystal takzvaný, nebo co to bylo? Ne.
Krátcí přesné šípy jsou nyní k dispozici pro jeden z tvých odstřelovacích luků, kdy to možné šípy způsobí vysoké tráci poškození moci vyboje se vzduchu, že k odstranění pancéřových platů, odolných protivníků nebo k oddělování užitečných součástek od strojů. Aha, to přesně potřebuju, takže abych mohl oddělovat součástky, takže počkej, inventář, to je tady ten. 265. To je ono, asi to vpravo, to 265, to je to trhavé poškození, že asi to oddělování, jak kdyby těch součástek, proto je to tak vysoké. Že nejspíš. To vypadá dobře ten luk, ty vole. To vypadá fakt dobře, jako. Určitě ho vyměním. Počkej. Upravit. Ty nevidím, když mi napíšeš podrobnosti talentu třídit. Použít. A asi ho použiju místo tady tohohle žída. No, ale má jenom 3 náboje. Ulítá s ozvěnou. Ulítá s ozvěnou, strojové svaly. 13. Ty pičo, ale to je nakladné teda jako. Za 2 šípy mám 13 strojových svalů, tam mám jenom 14. A ulítu s ozvěnou. Dá se to někde koupit, ty součástky, ty vole? Třeba za železo, hej. Bo to je Brutus, jako hej. To nedám, ty vole, na to ani nemám. Takový randal, no to už ty píčo, ještě taky prdel na list. Potřebuji to. To fakt nevyrobím, prostě strojové svaly, já jich nemám tolik. A ani nevím, který abych ho oddělil, ten sval. A co je tohle za monstrum? To je zase ten Bristleback. No. Odstraní schopné osazené zdroje, zničí zbytře zabití. Odemčenou stroj. Odpojitelné. Počkej, klíčový zdroj k vylepšení. Součká se k vylepšení zbraní a brnění. Klíčový zdroj. To mám klíčový zdroj. Od koncentrace a poškození, odstranění útoku. Klíčový zdroj pro vylepšení. A co to je? Za součástku. Klíčový zdroj? Jako tak se to jmenuje ta součástka, nebo? Aha. Ne, to je vynutý drát, asi. Zdroj. Běžný, vynutý drát. A tohle? Kel z Bristleback. Aha, tak takhle to je. Takhle vlastně, tak se to jmenuje. A to je 100% drop asi. Pak je tu 10% drop na primární nerv, 34% drop na nějaký pancéřové tepla, průrazný borec. A nebo to je tím, že to siskám. Ne, no. Musím na to přijít. Každopádně to vyzkouším. Ale počkej. A to má to drtivé. Ale zas to strojové svaly, jako. A tady to je strojové svaly. Já nechci luk, který potřebuje strojové svaly. Protože já už to mi žádnou nemám a já je nemám jak odtrhávat, ty vole. Já potřebuji nějaký obyčejný zmrt luk šít. Počkej, to musím ho startovat domů, šípy, co? Jako domů. Když jako trefím jenom tam do toho
Tady třeba, tady do toho rohu teďka. Tak, teď jsem mu to vytrhl. Vidíš to třeba? Tohle je smysl, ne? Počkej. No, však to zmyslel. Teď mám třeba ten roh, jsem zebral. Dokonce kel, bratva jsem zebral dokonce. Tak tohle je zmysl, ne? A tady jde teďka spíš o to, že ono to chce vlastně, abych já to mohl střílet, tak na výrobu toho střelného to chce ulitu s ozvěnou, to ani nevím, kde se beru, a pak to chce strojové svaly. A to tež, ty vole, jich mám jenom pár jako za celou hru, takže vůbec nevím, jako kde to se beru, tyhle ty věci. Jo. Prostě ty strojové svaly nevím, kde zabrat. Abych jich měl dostatečné množství, jestli se to dá někde koupit. Fakt nevím, jako. Tohle je Widman. Prděs, ti dám těs normálně, staneš na parcinu a uvidíš. Kořist, počkej, to je tak. Strojové svaly, ale dá se získat z kteréhokoliv stroje. Ale to je přesně to, co potřebuju, takže mám jenom zabít a nemusím to z něho jako... A nemusím to oddělovat, jako jo, nebo jo, jak jako, teď to trošku nechápu, to tělo. Pak to jsou, to jenom když ho zabiju vlastně to tělo asi, takže to můžu získat vlastně z jeho těla, když on umře. Pak jsou kly, to jsou... z Videmana, pak je tu nějaké kořist, jo, čisto voda. Nějaké pásti, když ho trefím do prdele. Jiskříč. Strojové svaly. Přímo na jeho prdeli jsou ty strojové svaly, ale jde o to, že já nemám klasický luk, že mám luk jenom... No, ale jde o to, že já nemám, kdybych aspoň ten klasický luk, ty vole, kde já nemám prostě ty šípy tak drahé, že to je všechno jenom za ty strojové svaly. Takhle to mám všechno drahé jak čert. Shelterin? Co je ty shelterine? Ti ukážu, jak se to dělá, he? Dívej. Aktivace. A jdem. Teď mám tichý moc zabíjaka, dívej. Tichý úder, ty vole. Tichý úder, dvě. Jača. Tichý úder 3. Všechny 3 mám nášle. A zkusíme nějakou pást. Jednu. Prásk. Dáme druhou. Ještě tady dáme jednu a uvidíme. No pojď, puťa. Musím ho prasknout do prdele, abych ho musel střelit, ale... Ty vole, to je damage. Zabíjat. No nic, tak ostřelíme. Tak. Já se zvědávě, co s ní získám teda, jako z těch velkých. A ještě tu byl ten třetí, ne? Někde tam je. Běž. Doufám, že to mě nezabije, teda. Přestal mě trucát. Tenus.
drát, odolný pancéřový plat. Aha. Co tak, tyhle? Co hudruješ? Tak pojď ty, cucáku. Puťa. Tak, a střelil jsem ho do koule. Každopádně se zvědavě, co mi dají teda, jako. Protože potřebuji ty zdrojové svaly, vůbec je tu nemám. Střepy, drát, ty vole, nějaká cipkovoda, no to je super. Tu je, dívej, já dostanu jeden sval, ty vole, jenom jeden jediný. To je úplně trapas, jako. Ne, počkej, strojové svaly jeden, jo, ale mám jich 15, no. Nějaký nerv jsem dostal, tak to je super, jsem dostal jeden sval, ty vole. Teď abych doplnil šipy, tak musím koupit, tak musím dát 2 svaly, ty vole, a mám jenom jeden. Za celý ten fight. Tak to je bomba, jako. Takže jsem v mínusu o sval ještě. Já potřebuji nějaký luk, prostě, kde koupím ty vole jenom, nevím, prostě na trhání, nějaký jednoduchý, úplně totálně shit the fucka. A kterým prostě budu trhat ty pičoviny od nich. Nemáš nějakou rádu, kamo? A to pak. To nemáš nějakou radu, jak nějaký luk, který by to trhal od nich ty pičovinky? Počkej, vyhlídková věž. Když půjdu na vyhlídkovou věž, jako, tak odhalí mapu, nebo co? Aha, to musím najít. Počkej. Nějakou horu? Co to je? Ten obrázek nějaký, ale... Nevíš, kde to patří? Zetky? Ano, je nejlepší schopnost. Aha, nevíš, jestli to je u valečníka, nebo u čeho to je vůbec? Jo, schopnost na trhání, aha. No, ten s ním pořád z místa v takových kopcích. No, ty jsou kde, ty vole? A? Už to vidím, tam. Taková schopnost, jo? Tak počkej, podíváme se schválně na dovednosti. Někde tady? Na valečnické? Co se jde útoku? To asi ne, ale... Strojírenství? Pokud chceš hledat stroj... Ne. Myslíš tohleto? Ale to je schopnost jako přímo taková jako aktivace, že to jako... To se dá tak často aktivovat? Myslel jsi tu schopnost, tu první? Jsou ovládnutí stroje. To jsou většinou ovládnutí strojů, jako tady tohle ty věci. No a jediná schopnost je tady odtržení součástky, tak je nejlepší tady ta schopnost, jako asi na to odtrhování těch součástek. Tady tohle, když chceš farmit,
tak si to asi nějak zadáš a obyčejným lukem to takhle trháš. Asi a úplně ho ošidíš od ty srandy. Poškození slabých míst 25%, poškození součástek 25%, odtržení součástek 25%, takže bych měl 75% asi na další úrovni, na třetí úrovni 85%. No, tak do toho by bylo dobré to dát, ty body. Ale teď mám 0, no, ty vole. Já mám ještě totiž mám přeživší, že? Pak mám, vole, tu zvědkyní. Ale dá to resetovat, že jako. Ale zatím to nechám tak, protože bych se stejně asi dostal takhle do prdele, kdybych si to předělal. Já si nevím, jestli bych něco zabil teda. Na nejtěžší obtížnost. Farmit součástky můžu pak, jakože. Je to ono? Nevíš, kamo? Vypadá to jak ono, ty vole, ale kde mám někde poblíž. I'm getting strong color on this. That metal structure looks like the one in the image. I think I might be Jako hora, kde ty vole. Počkej, nahoru, ty pičo, blbá. Aha, ty jsi to dělal podle návodu na autu. To ne, to mi nevadilo takové věci. Ne, tohle není ono asi. Že ne? Jo, to je jasné, že jsme ve správné stavebnosti, ale v jaký? A kde o to jde? Z jakého úhlu, víš, abych to... A nevidím stejně, tam je ta jedna ruka a nevidím tu druhou. Ale má to dvě, ne? A je to vůbec ono? Protože to má druhou páží. A já ho nevidím. Nevím, jestli jsem to správně někam. Protože jak říkám, tyhle. To má druhou ruku a já to nevidím. To vypadá nějak divně, kde to je, kde jsem tady. Vidíš, to je prostě jiný obrázek, tyjo. To je úplně něco jiného, tyjo. Tak kde mám jít do píče, nějaké pole, tyjo. Kde to bylo oko? Naskynu okolí a najdi stopy jezdců. To bylo vydáno, ne? Nevíš, jestli jsem to správně? Jo. Jako tam vzadu ta hora, to by... už to mám. Moc to neodpovídalo tady tohle, ale budíš. Máš návštěvu, tak si užij, kamo. Já to stejně za chvíličku půjdu ven.
Musím dovenčit psa. Tak se bav. Ještě úplně už to hotový. MandarinCZE, nejsou oni. Já potřebuji ten toho plavhorna najít, jak ho najdu, tak to prdele. You've got to help my friend. Wait. Slow down and explain. Matei and I were heading south with supplies from Salt Lake when machines attacked. I left her behind so I could get help from the Grove and ran straight into another machine. So your friend is still up the road, fighting machines? That's what I'm trying to tell you. I'll bail her out if I can. You go on and get those reinforcements. Will do. I'm in your debt. Jasné. Máš to mě, ale sedu teď na tebe. Já se vrátím někdy příště, až na něm budu mít to svoje malé klíště. Si to vložím a sedu na to. Počkejte, jsem před sebou nějaké hajzlíky. Ale tu byl ty Plavraptoři, vole, a tak, ne? Tady Thunderjaw, Clav Strider, a potřebuji ty piče, ty prky. Nemůžu najít prostě. Nos. Raz, dva, tři, čtyři, pět, takže pět saveů, víc nedělám. Budíš, no. Nic, tak jdu. My se kam. Zatím. A ti to uteče.